I must stay! I must stay! Za 5 minut vycházíme průvod rozběru střediskového času, kde na vás čeká na každou masku koláček, teplý čajíček. Zhruba 50 lidí si našla cestu na první náměstí v Mostě, aby se zúčastnila historicky prvního masopustního průvodu. Ten pořádalo středisko volného času spolu se soukromou základní školou Optima v Mostě. K vidění byla opravdu široká škála masek. Od klauna na tříkolce, přes rytíře a nejrůznější pohádkové postavy, až po masky zvířat, třeba motýlů. Organizátor, průvodce a moderátor průvodu Jiří Kejř si výběr termínu pochvaloval. Krásný sluníčko, sníh už je pryč, zima už je pryč, takže jsme průvodem přivítali jaro. Z náměstí se kolem centrálu vydal masopustní průvod po třídě budovatelů a cestou se nezapomnělo ani na písničky. Cestu jsme zpívali, tancovali a zdravili kolem jdoucí. Skoro 2kilometrové putování skončilo u střediska volného času, kde se všichni soustředili zejména na občerstvení a horký čaj. Holky ze střediska volného času se věnovaly, napekly přes 150 koláčků, zajistily ještě i sladkou odměnu v podobě koblížků za soutěže. Po koláčcích se masopustní průvod rozpadl na malé skupinky, které soutěžily v nejrůznějších soutěžích a nezapomnělo se ani na společný vláček. Spokojené odcházely nejen děti, ale i jejich rodinný doprovod. Líbí moc, je to hezký, zpříjemněný neděle. A první novodobý masopustní průvod Mostem si nenechali ujít ani středoškolské studentky. Já, jelikož znám Jirku, tak vlastně on nám to domluvil, no. Takže... Nelitovali jste? Ne, určitě ne. Ono to bylo hrozně hezký, že na každý zastávce jsme mohli zpívat nějaký ty písničky a děti se přidávali, no. A co příští rok budete? Určitě. Já teda určitě, jo, nevím jak holky, ale asi jo. Koukám, vidím to na očích, jo. Já jsem velice spokojený jako za organizaci. To jsme nečekali až tolik. Přece jenom je to poprvé, ale jsme spokojení moc. Překvapilo mě, že přišlo docela dost lidí na to, že je to Most a je něco poprvé, tak potřebuje vždycky ten čas a myslím si, že se to povedlo. Tenhle masopustní průvod sice nemůže konkurovat dlouholetým tradičním z vesnického prostředí, zakládá ale novou tradici, která se podle organizátorů bude každoročně opakovat.